dívali již. Zase pořádně prodechnout, protáhnout krok, trošku změním, se ti lehce uleví. Jež moc dobře. Pěkný Vojto. Hezky šlapeš, šlapej, šlapej. Zase bude skopec, zase to půjde samo. Tyhle zadarmo věci si člověk musí užít. Dobře jdeš, dobře. A to malej kopec, ale pak to zase přejde. Teď budem padat dolů. Jdeš, hezky. Vál to vál. Si odpočineš. A jdem dolů.